Jsi na Zelandu, potřebuješ proof of address do banky, ale hostel ti ji nechce dát, nebo wufuješ, anebo už máš auto a cestuješ po Zelandu. Jak teda získat proof of address bez trvalé adresy? Jednoduše. Ahoj, já jsem Zuz a v tomhle videu ti ukážu snadný způsob, jak získat proof of address pomocí IRD čísla. Jestli ještě nemáte IRD number, můžete si ho snadno založit na zelandských stránkách. Link dám do popisku. Mám taky video, jak si založit IRD number, kde popisuju krok za krokem, jak tohle číslo získat. Jestli IRD number číslo máte, jdem na proof of address. Tak, najdeme si na stránky, kde jsme se přihlašovali na IRD number. Přihlásíme se na svůj účet. Tak, tady máme svůj profil. Tak, klikneme na I want to. Posuneme si trochu dolů a dáme tady Manage Name and Addresses. Tak, klikneme na Addresses. Tak a tady se nám zobrazuje adresa, kterou jsme si zadali při registraci IRD čísla. Tak, dáme Change Address a tady si vyplníme vámi zvolenou adresu. Vyplníme město, zip code a tady si ověříme tu adresu. Tady nám to vyjelo, já vím, že to je tady tahle. Dáme Next. Potvrdíme Submit. Tak, adresu máme změněnou. Najedeme si znovu na I want to. Sjedeme trošku dolů a tady si dáme Review my IRD numbers. Klikneme na to a vidíme, že už tady máme adresu, kterou potřebujeme. Pak si jen stačí teda tady na Print Main IRD number a máme oficiální doklad z Proof of Address. Tohle stačí vytisknout, vezmete to do banky nebo kamkoliv potřebujete a tady tohle je oficiální dokument, který dokazuje, že máte někde trvalou adresu. Snadný, co? Jestli vám tohle video pomohlo, budu moc ráda za like i komentář. Díky moc. Užívejte Zeland. Cheers.